Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, jsem Vojta a vítám vás u tradičního pondělního videa, to znamená Redditu. Nemá to smysl asi nějak zásadně protahovat, půjdeme se podívat na vaše nejlepší příspěvky, co jste za poslední týden naposílali. Byl bych moc rád, kdybyste i pro dnešní díl dali alespoň 2,5 tisíce like lajků a nezapomeňte dát odběr, pokud ještě neodebíráte můj fotbalový a FIFA content. To je pravda, Ballon d'Or 2023 B like, no tak už jenom když vidím tenhle screenshot, tak velice tuším, co se tady bude dít. To teď vyhlásím, pozor, Já, čekal jsem, že tady toho bude hodně, ohledně tady tohoto tématu. Akorát, že tenhle frajer neodehrál jenom čtyři zápasy. Excel je Excel, jak říká Ludová, ale. Pořadí zlatého míče, Emiliano Martinez 15. Jasin Bonu 13. Jašin Trophy pro Martineze. <laughs> tak tohle je dobrý joke, to jsem si vůbec neuvědomil. Podle mě si Emiliano Martinez jako zaslouží tu Jašin Trophy, jo, jako proč ne, klidně. A vlastně ani nechápu, proč je teda bonu 13. jako, vlastně to vůbec nerozumím tomuhle pořadí, ale tohle je teda dobrý. <laughs> Pohárek se teda děli věci, Zlín vyřadil baník, West Ham vyřadil Arsenal, Newcastle Manchester United a Sarbrücken Bayern, no jo no takhle brzy se dostat k našim tradičním kategoriím, no vlastně proč ne? Tohle je jasný blbec týdne. Zápas Sarbrikenu proti Bayernu totiž skončil nečekaným výsledkem 2-1 a Bayern nicho vypadl už v 16. finále domácího poháru. To jestli někdo typnul, tak viděl hodně peněz, protože kurzy na tohle to byly úplně šílený. Statisticky jde vidět, že Bayern měl převahu, ale ani neměl nějak moc jako velký šancí, nedokázal prostě dávat góly. Byť to teda na začátku nevypadalo, Miller totiž hned v 16. minutě otevřel skóre, potom ale Sondheimer vyrovnal a v poslední minutě Gauss dal gól, spustil obrovského slavy Sarbrikenu, protože tenhle ten tým, který hraje tuším německou druhou Bundesligu a je tam někde, nechci říct na chvostu, ale určitě v druhé polovině tabulky, porazil německého giganta, který teda samozřejmě měl trošku osekanou sestavu, ale že by to byla úplně jako B, to se taky říct nedá. Chudák Neuer no, 5,6 hodnocení, no dá se to pochopit, protože v podstatě ze dvou střel na branku inkasoval dva góly, že jo. <laughs> Možná by se dalo říct překvapení týdne, ale pro mě je tady blbcem týdne Bayern, protože takovéto zápasy musí klub toho věhla, toho věhlasu prostě zvládat ale jako doufám, že si hodně domácích fanoušků sadilo na jedničku abychom si to odbyli zároveň dáme si i kategorii překvapení týdne, v ní pro mě zvítězil včerejší zápas Lutonu s Liverpoolem, kdy Luton byl velmi blízko k tomu, aby překvapil jeden z největších klubů v premiérlích a zvítězil v 80. minutě Chong dal na 1-0 a Diaz až v 95. minutě zachránil Liverpoolu alespoň bod. Když si to tak vezmeme, tak je to až neuvěřitelné. Ony ty statistiky Liverpoolu jsou úplně brutální. Vidíte, jak strašně jako tlačili celý zápas, ale nebyli schopni dávat góly. V druhém poločase obrovská převaha a stejně Luton šel do vedení. Škoda, no já bych jako docela pro tu dramatizaci té soutěže a hlavně toho boje o sestup Lutonu tu výhru přál, ale Luton i tak se zatím drží nad sestupovým pásmem. Jsem zvědavý, jestli se tenhle ten klub udrží. Já bych jim to přál, a jednak za máme kariéru v JFC a jednak prostě je to sympatický mančav, tak uvidíme, jak to s ním dopadne. EA, what is this? Jo, ale tak to, tomu se říká pohotové řešení, jako. <laughs> <laughs> jo, ta Barcelona musí někde už najít ten recept na to. Neskutečný přijímák. Ok, tohle je spíš na vesnický fotbal, ale kdo ví, kdy budeme dělat další video, tak proč se nepodívat teď. Výborně to kope, jsem slyšel. Brexit mean Brexit. Ježíš tak to byla nějaká, nějaká, brutální řežba. Jo ty vole, Ježiši Kriste. Tak tohle bylo ale jako hodně drsné, no. tak, jako Tady nemohlo přijít nic jiného než redka, že jo, co, co se jiného mohlo stát. Bolec jako sám se zranil a dostal červenou, jako, ale tak šel do toho jako hovaru, jako naprosto jasně, jasný faul úplně. Šik se opět zranil. Český útočník si poranil během tréninku Lítko a bude mimo CC 3 týdny. Zmešká tak závěr kvalifikace o Euro 2024. Upřímně si nemyslím, že i kdyby na tu kvalifikaci mohl hrát, že by stejně jako nastoupil možná jo, ale prostě po tak dlouhém zranění prostě spolehat na sice skvělého útočníka, ale prostě nerozehraného si myslím, že by nebylo nejvhodnější, ale máme čvančaru, máme prostě daleko víc jako možností, takže z tohoto hlediska to není takový problém pro tu kvalifikaci, tam si problémy vytváříme sami bez toho, aniž by nám někdo chyběl, ale je to samozřejmě hlavně problém pro Patrika Šika jako takového, protože mu se ty zranění prostě kupí a je to hrozná škoda, protože On měl obrovský potenciál, myslím si, že tohle je možná důvod, proč ještě nehraje ve větším klubu, jako je Leverkusen, ne? že by to byl malý klub, ale myslím si, že byly spekulace, že po něm sáhne United nebo někdo další a právě možná to, že trpí na zranění, je důvod, proč zatím není výš. No, uvidíme, snad se dá dokupit co nejdříve, dostane se do bývalé formy, hrozně mu bych to přál. Není moje, ale nechápu. Mané odpověděl, ani jeden ten tým neznám, takže nevím. Uh, ale aspoň byl upřímný. Jungvinson, Madison, Cherry, Charlison, Jones. <laughs> Ako vystrašit se z Halloween Waiting for Trophy, tak tohle je ale skvělý. Teď je otázka, jestli si to takhle na naaranžoval nějaký fanoušek Tottenhamu a nebo jestli se tam někdo třeba v Liverpoolu směje tady tomu klubu nebo někde jinde. To na to říkáš, to 1 až 10, evidentně vlastní výroba, kámo 9 z 10. 9 z 10 jsou tady jenom takové drobné chybičky, jakože víš, že někde drobné přetahy a tak, ale jinak je to krásné, jako 9 z 10. Ta sedla, jak prdel na Breaking Bad, Broken and Bad. <laughs> oh, bože můj. <laughs> Rodrigo Cisterna, tak to je moc. <laughs> Já jsem se první zaměřil na ten nápis a nechápal jsem to, ale <laughs> už mě to jasné. Halan Ballon d'Or, no. Jako, já to vidím teďka hodně těch spekulací, si to Messi zasloužil prostě. Já si myslím, že to zasloužil, ale nebo takhle. Já si myslím, že Haland změl za mě lepší sezonu. Jako jo, je tam to mistrovství světa, to je prostě, ale to je v podstatě jediné, co jako tomu Messi mu přidávám. Jako jinak, kdyby Haland vyhrál mistrovství světa a Messi vyhrál treble, ligu mistrů, byl nejlepší mistřelci, tak pochybu, že by to dali Haalandovi, jo? i kdyby to vyhrál s Norskem. Fakt si jako myslím, že, že trošku tady promluvilo to, že to je prostě Messi. Ale jako tím nechci říct, že si jako nezaslouží dostávat zlatý míč, jo? To, to v žádném případě je to prostě pravděpodobně nejlepší fotbalista, kterého jsme prostě za x let mohli vidět jako společně s Ronaldem, ta jejich hra byla neskutečná, ale fakt jako, nevím, no prostě od Fandajka je to pro mě takový druhý zlatý míč, kde prostě si fakt myslím, že si to zasloužil pro mě víc ten jiný hráč, ten, ten druhý, co skončil, ale jako, že by mě to nějak pohoršovalo, to se říct nedá. Někdo si to trošku neskoro uvědomil chybu, trošku neskoro, ale přece, I think it was wrong decision to drop Cristiano Ronaldo, <laughs> trošku pozdě, no to je pravda. The only Ballon d'Or is winning tonight. <laughs> <laughs> Jak to, to je ten podstavec, vypadá fakt jako, to vypadá fakt dobře. <laughs> Návštěva Allianz Areny, jo, kluci, tak to přeju, já jsem tuhle tu Allianz Arenu navštívil teda jen na zápas, takže jsem si neprošel ty útroby stadionu, je to nádherný stadion s krásným zázemím, jako, oho my jsme Slovácko, tak to mě potěšilo z tohohle postu úplně nejvíc. Ale vidím, že to jste nenalepili že to už tam asi bylo. <laughs> Leo si získal rekordní osmý zlatý míč v den narození Diego Maradny, ať už si kdekoliv, tahle trofej je i pro tebe všechno nejlepší, Diego. Ale tohle je samozřejmě krásný proslov. Jako to, to zas nemůžeme říct, že by se Messi nějak chvástal nebo tak. On jako je pokorný, to celkově si myslím, že tu jeho kariéru hodně provází, proč ho mají i lidi rádi, že nikdy nepůsobil jako pro spoustu lidí, jako třeba Cristiano. Prostě věřím, že jenom tím, že je takový trošku větší sympatiák, tak ho má spousta lidí rádo i kvůli tomu. Spravil jsem kvíz o Chelsea, doufám, že se vám bude páčit. No dobře, tak proč ne? Tak jako můžeme si dát kvíz o Chelsea radši nebudu dávat hudbu, nevím, jestli není copyrightovaná. O, já jsem teď přemýšlel Kdo odohrál víc zápasů za Chelsea? OK. No tak to je určitě si myslím, že Kulibaly. Fernandez je tam byl kratší dobu, tak bych řekl, že Kulibaly. OK, fakt o jeden zápas. Dobře. No tady si myslím, že Quadrado. Cože? <laughs> tak to, ale jako fakt je to těst, jo, Salah nebo... Salah řeknu. Ne, a to je o jeden sakrát. tak by to aspoň nějaké větší roci, vole, Aubameyang třeba. Já jsem se ještě jednou netrefil, ale to jsou strašně podobné počty a takové jako fakt malé. Zjech nebo Mendy, jako Zjech mohl teoreticky nastoupit do víc zápasu podle mě, protože jako Mandy tam byl dost krátkou dobu, Zjech tam byl dost dlouho a spíš jako nastupoval z lavičky. Lukaku, on už tam totiž dřív byl, tak to si myslím, že jo. Ale dobrý kvíz jako. Reese James řeknu, ale on je býval hodně zraněný, no to, tady jsem si jaký nebyl jistý. Ale to fakt jako těsné ty body, no tady musí být matič, ne? Říkej mi, že matič odehrál míň. No, to tady, toto to bylo poprvé, když jsem se byl jako, když jsem byl na tisíc procent přesvědčený. Asi, Žoržíňo. Ne, tohle vůbec není jako jednoduché typovat, protože ty počty jsou prostě podobné. Tady bych řekl, že Kosta. OK, zase o sedm zápasů, to je, to je fakt jako těsné, no. Tady jsem se ani nestihl rozmyslet. <laughs> OK. Ty vole, těžko říct. Pedro třeba. Mm. <laughs> tak na tohle 50-50 jsem fakt špatný. No tohle je, tohle je těžké jak prase, to by si myslím, že Petr Čech. Ne? Ah. <laughs> Broken FIFA, 120% pass accuracy, no vidíš to, jak jsi dobrý. <laughs> Lionel Messi v roce 2060 vyrává svůj 44. <laughs> zlatý míč. <laughs> El Clásico Day, you know the drill. Memes on Barcelona if we won. 14 <laughs> UEFA Champions League, 35 La Ligas. HD pictures if we lost. Haaland, I want to win five Ballon d'Ors like Cristiano Ronaldo. Reporter, why not eight like Leo Messi? I said I want to win it, not rob it. Fakt to řekl? Tyva, to, to, se mi moc nezdá, že by tohle reálně řekl. Jsem ti prdel. A i tobě jsem nakopal prdel. A tobě jsem, no ani nemluvě. A i tobě jsem... No tak počkat. <laughs> Ronaldova šance ještě vyhrát Ballon d'Or. Do Ty tak to je ale true, jak si To už jako, to si myslím, že to už je pravda, že tohle už se nikdy nestane, no. Ballon Cruz moje z Ben White <laughs> 2. <laughs> <laughs> Profesionále střílí hetriky, legendy střílí vartriky. Jako nelinak na tom Murata teď je, ještě si pořád stále drží tu svoji kvalitu offsideových gólů. Jako klučina sníž o prvním zápase, který zůstane nezapomentolný, asi opravdu zůstal, jestli šel znovu ne, Znovu se asi nedozvíme. Ty vole, tohle jsem četl, jako já nesleduju absolutně, absolutně nesleduju NHL nějak jako pravidelně, ale viděl jsem, že San Jose dvakrát po sobě dostalo totální šišku, jako. Teď prohráli 10-2 ten druhý zápas, nevím, jak dopadl tenhle, jestli 10-0 nebo něco takového, ale ty jo. My first Sharks game, ty jo, byla docela disaster. A nebo, nebo je to bude, co jezdí z a šel jako na tenhle ten zápas, jako že, že, poprvé jdu na Sharks, tak v tom případě si myslím, že byl happy. To tu máme, to byla nějaká krásná volej, Hoši. Počítám s tím. A ne, a nebo se to zatočí nějak šíleně do branky. To, to jsem zvědavý. Ty krávo, tak to běž. Když jedeš do Brightnu a skončíš v tu. kde jste ty vole, kde jste, to jsem četl, že nevím si U19, nebo nějaká mladší kategorie Arsenal. jela na zápas do Brightnu a dojeli do Bournemouthu, že si prostě, já nevím, jak se to mohlo stát, ale stalo se to. V sobotu vyhraješ li Lizet 8-0, ve středu vypadneš poháru s třetí ligovým týmem. To je třetí ligové dokonce, já si myslím, že je druholigový, ježíš, Maria. Máme tu něco z vesnického fotbalu. Já určitě budu dělat nějakou další epizodu, ale nevím kdy a většinou na tom redditu pak zapomenu, že tam ty příspěvky jsou, tak se podívám. Ok, kámo, v poslední minutě, to na to, že to bylo v poslední minutě, to nevypadá úplně jako na radost. To vypadá jako dát takový takovýto gol na 3-2 ty budu, jako, jo, oh, dobrý, jo, oh, oh, pojďme, jdeme do kabinku, kurva už chci pivo. Tak co dělají Milotice? Jako, Vacenovice pěkně, 24 bodů z 9... Co? 0 k 102 skóre, to máš ty vole víc než 10 inkasovaných gólů na zápas, co se tam děje? To každý zápas hrajou o tři hráče míň, nebo co to je? To to není americké. jo, ty jo, jako fakt to, to, by byl největší vrchol, kdyby ten Tottenham vyhrál tu Premier League bez něho, to by jakože... Ty vole, ale jako přímě si myslím, že to nestane. Vidíš, takhle to má vypadat radost po proměněném příjmem kopu. To vypadalo lepší. Zemřel Josef Pátrovič. Četl jsem Ryb, Legenda Československo má talent. Umělá inteligence je vážně šílená, ale za mě pravdivá. Ballon d'Or <laughs> okay. Hele, to, o tom mi můžete napsat dolů do komentářů, jak to vidíte vy. Jako já si fakt říkám, prostě já nechci to znevažovat, prostě pro mě Messi si ho jako zasloužil, ale pro mě prostě Haaland měl lepší sezónu. Jako já vím, že tam je to mistrovství se to, ale jinak, jako já nevím, no prostě, co ještě ten Haaland vlastně měl udělat na to, aby ho vyhrál. Ne, neříkám, že Messi fakt prostě neměl úspěšný rok, ale jako nevím, no, jako. <laughs> Něco pro matematiky, tak toto běž, jako. <laughs> to je, <to> je skvělé. <laughs> Požádal jsem vaši dceru o ruku, máme vaše požehnání, pantáta. táta. To jako toto vůbec není, co z toho to může být, jako. Dám ti, ale musí zařvat, a je Spartan. <laughs> <laughs> to jsi asi vlastně. moc. <laughs> <laughs> tak to je výborné, to cením. Ano, šéfem, mým jsme tady snad ještě neměli. Dej odběr do toho, jo, to je správný příspěvek na Redditu, kterým to tady můžeme zakončit a vy byste ho měli poslechnout. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní video z Redditu líbilo. Pokud jo, tak dejte určitě like a případně odběr tomuto kanálu. Nezapomeňte určitě mrknout dolů do popisku, tam najdete všechno, co by vás mohlo zajímat, jako můj druhý kanál, odkazy na moje další sociální sítě nebo shop Sportfotbal, kde můžete ušetřit na nákupu fotbalového vybavení s mým slevovým kódem. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.